Omlouváme se za zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 506 společnosti České dráhy ze směru Ostrava hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 16 hodin 22 minuty, který dále pokračuje ve směru Cheb. Pravidelný odjezd 16 hodin 37 minut bude na svém odjezdu asi 60 minut opožděný. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události na trati. Train delay announcement. The intercity train 506 of the company České dráhy to Cheb, scheduled departure at 4:37 p.m. is about 6 minutes late on departure. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train.